Drazí přátelé, bratři a sestry, vítám vás u dnešních slov naděje. K dnešnímu dní, k dnešnímu zamyšlení jsem vybral verš z knihy proroka Sofoniáše, třetí kapitoly, verš 17. Hospodin tvůj Bůh je uprostřed tebe. Hrdina jen tě zachrání. Šťastně se bude z tebe veselit. Až tě svou láskou obnoví zajásá nad tebou samou radostí. Bůh není jenom nějakou osobou, jenom Bohem, který tiše přihlíží. Je to udatný bojovník, který za nás bojuje. Často míváme pocit, že musíme naše osobní boje, souboje, těžkosti zvládnout sami. Ale tento verš nás vede k tomu, že máme Pánu Bohu důvěřovat, že Bůh je ten, který zasahuje do našich životů, který bojuje za nás v duchovních, emocionálních i pěch praktických zápasech. Nenechává nás na to, abychom byli sami. Stejně jako Bůh zaslíbil, že se bude radovat nad Izraelem, protože je to primárně proroctví pro izraelský národ, můžeme si být jistí tím, že se raduje i nad námi. Ne proto, že bychom snad byli na rozdíl od Izraelců dokonalými, ale proto, že skrze oběť Pána Ježíše Krista a přijetí Jeho milosti jsme se stali Jeho dětmi. Stali jsme se božími dětmi a tak zároveň i přijatelnými těmi, kteří mají podíl na věčném životě, nad těmi zaslíbeními, která Pán Bůh Skrze ty muže, skrze ty ženy, nechal zapsat do Bible, do svého slova, do Božího slova. A Bůh Otec, náš nebeský Otec, má radost nad každým z nás, nad každým hříšníkem, který se k němu obrací. Tato radost však není podmíněna tím, co děláme, ale je podmíněna naší láskou naší věrnosti tím, že věříme právě v něj. Je tam jedna část v tom verši, která je možná trochu nečekaná. A to je to, že se Bůh z nás raduje. Že se raduje z tebe. Ne kvůli toho, že jsme zvládli postavit dům, vybudovat firmu, přečíst Biblii tam i zpět, od začátku do konce, od konce do začátku už padesátkrát, ale prostě kvůli tomu, že mu patříš, že jsi Jeho, že jsme Jeho dětmi. A když si představíme někoho, kdo nás miluje tak moc, že se z nás raduje, že se z nás veselí, že zajásá nad námi, nad tebou, nade mnou, samou radostí, nás vede k upřímné pokoře, k upřímné radosti a vděčnosti právě tomu Bohu, který se rozhodl za nás zemřít na kříži. Bratři a sestry, chci vás pozbudit k tomu, abychom se společně jako děti Boží, jako jedna církev, ale jako i každý sám za sebe denně sklánil před Pánem Bohem, děkoval mu za to, co nám každý den dává, za to, že nás nenechává na naše souboje samotné, ale dává nám svého ducha a za to máme být, tedy máme být za co vděční. Chci nás pozbudit k tomu, abychom pamatovali na to, že se Pán Bůh z nás raduje z toho, že jsme Jeho. Přeji vám požehnaný den. Amen.